Hi, stranger. It's been a while. Tomečky. I tam nahoře byl v obraze, kterýho to jabko spadlo, že? Že já jsem ze druhé strany té galerie. Takhle nějak fungují ty obrazy v Harry Potterovi, ne? Jasně, tady to. A si to jdu radši uložit. Tady člověk, ne. No, nakrm to. Ty vole. Jako fakt. A čekal, že se to celý odsune. Jenom až se budu někdy doma. Uřizovat obrazy, tak chci přesně tyhle. Bože. No, nažer se. Já si to jdu radši uložit, abych tě furt nemusel krmit, když zdechnu. A jde. Skoro ti to prošlo, dobrý. Ta modrá blbost, ne? Třeba nahoře, nevím, jak vypadá. Je. Ach. Tohle bude co? Jako srdce, že ho bolí, nebo že má zranění. A dáma v červeném, ta byla i nahoře. A dáma v červeném už není nahoře, dáma v červeném už je dole. Jo, tam je klíč. No pojď sem. Já už jsem tady. Si pojď, hončí frajery v podmínkách. Tu pod srdce, ano. Jako knihovna? Pšt, přijavně se nedělá rám. Ale... Tohle jsem si fakt nepřečetl v náhodě, teď jsem to nečuměl, ale já jsem si řekl, že zkontroluju i ty další knihovny, proto jsem dal, aby ji vrátila zpátky. Jo. Vůbec jsem neviděl, že se tohle stane. Oh, jsme naživu. Okno, super popis. Dáma v modrém. Tady žádná dáma v modrém není.
Ty a růže jste. Musíte znát váhu života. Ale jako zjišťuju, že asi jako budem... Asi najdu, jak je stará ta holka, protože... by mě pak zajímalo. Proč jako neumí číst? Main charakter. Age 9. 9 je, ty vole. Už by mohla ne, jako zvládat. A tak kdo ví, co je tam napsaný, že? Já mu... Ale to na nás plivne zas, ne? Já to tady ještě zkontroluji, než začnu šahat na mrtvoli. Asi nám nic jiného nezbyde. Malý klíč, máme malý klíč. Není ani červený klíč, ani nic jiného, takže teď zjistit, kam ho strčit. Tady to napsaný náhodou není. Ne. Jo, to jsi měl doplněná hlavka, to je dobré. Já bych ale potřeboval u tohohle popis, co je pod tím hadrem, protože... Au. Jako... Není tam zrovna moc místa. Když ani nevím, co tam mám dělat. Ty vole, tak to už jako... Přeháníš, ne? To jsem fakt nečekal to. Já jsem ve WoWku kejtoval takových mobů, že ty mě nemůžeš ani překvapit. A co kdybys tam dal teda tu ruku? Tak semka, no. Jo. Jsme ji navrátili jako zdraví, ale vodu jako asi nemáme furt, no, tak. Teď teda jako asi nevím moc, co po mně chcete. Ale super je, že jsou tady tak malý lokace. To fakt jako oceňuji, protože... I když člověk neví, co a jak, tak aspoň ví, že se pohybuje tady na malém prostoru. Může zkoušet, no. A jo, takhle. What's this? No, bolest jde pryč. A nic nechci brát? Ano, jsem osoba z galerie. Co je, blablabla, okej, okay, ten zemem díky, nebesům.
Jo, dík, ty vole. Místo abys byl rád, že tady nikoho nenajdeš, jde úplně v predeli jak ty, tak ještě děkuješ nebesu. Ano. Jo, to byla jeho růže, takže mají jsou červený a jsou modrý. Nazdar, Gary. Já jsem Ip. Ip, nevím jak to číst, ale Ip je fakt Superman. Peckový obraz, ten mám asi nejradši. No ty vole, machr. Počkej, Grieving Bride, co je Grieving, jo, suko, katán, většinu, sorry. Jo, truchlící nevěsta, takže levá ruka truchlící nevěsty, kterou nemůžu zvednout, jen mě říká, co to je. Pecka, no. Já bych ti ty ruce vrátil, ale... A kdybych se jich dotkl, tak dostanu určitě damage. A to nasrat nevěst. To je aspoň popisek, ty vole, takový prostě jednoduchý. Takový mám rád. Nope. To mě to prohlídám tady. Co se to mohlo být, no vůbec. Ty obrazy mají čím dál tím lepší popisky, ale takový jako prostě jak pro lidi. Prostě obraz bílého hada prostě popisuje to úplně přesně to, co to je. Výborný. Jo, kytičky jsou moc pěkný, dej mi kytičko a pustím tě dál. Vem mi to doufám jenom jednu. Mám jich pět. Kokocký obrazy, říkal z jednu, ne pět. To víš, jo, ty debile. Tak budu něco dávat ještě. OK, počkej, ještě zkusíme jeho reakci, když mu to nedáme. Počkej, dál. Jo, teď mě upozorní a nic ti nedal. Debilní magorský. Ty krása, co tady? Co? No tak to po mně teďka fakt nechtějte, abych řešil takovýho věci. Vrátí se to zpátky, doufám. Hmm.
Co to je? Tam jde dole, když půjde, tak... Ty vole. Co? Jak to jde tady prostě? Čau. Se zbavit tady toho, co... Tam neprolezu. Nope. Když to posunu, tak jsou prdely, to bude zablokovaný. Tam to nepůjde. No to ne, to je s tím. Krásný. Chyt to jde. Jo, tady ještě jen. Tohle vypadá jako něco. Labyrint, dík, to bych fakt nepoznal. Check directly south from the paint. Jako directly. Miluju bludiště normálně, ty. Dobře, je tu trik. Jak tohle bludiště vyřešit? Moc mi to teda jako haky obejmout, pokud se nepletu. A jak mi to pomůže dosáhnout cíle? Můžu odsud, doufám, odejít a vyhýlovat se, že mi to dovolíte. Děkuji. Abych teď ještě narad skapal v tom bludišti. Ta nápověda mi moc nepomohla, abych pravdu řekl. Mám obejmout pravou ruku, ty vole, jako co to je? To je co? Kdybyste mi řekli, ty vole, že mám třeba podplatit, já nevím, Babišova, vole, právníka nebo něco, ale... Obejmout si pravou ruku? Nic. Co to znamená ta nápověda? Labyrint. Tohle mě furt zabíjí. No jako nechcem, aby mě to furt zabíjelo. Já, mě tady něco musí prostě unikat. Já... Trk, bla bla.
Výborně. Furt jako... Děláte si prdel, no. No tak teď. Dobrý. To jako dobře teďka. Dobře. Jakoby se tohle nestalo. Jakoby se tady ta krabina, co jsem právě teď dělal, nestalo. Ne? Dobře, tohle taky ne. To je v pohodě. Mám se držet to si nikdy napravo, no, to jako chápu, ale... Ne, ty vole. Jako ještě jeden pokus a čumím do návodu. Počkej. Pravá ruka. Tohle je pravá ruka. Ale. Je mi to úplně návodu. Proč si to ukládám tam někde v prdeli, ty vole, když je tady sej? Vpravo, držím se vpravo. Red pen. Tady jsou nějaký. No. Tady taky nic červenýho není. Ty vole, no, s tebou tak budu ještě kecat. Pravá ruka. Já chci. To je sice levá, já vím. Něco v tom bludišti. Ale co? To už máme řešeno. Au. Dobře, no. Já furt jako... Ne, jdi napravo, jdi... Já jsem tady zas uvězněnej. Co tady? Vězněnej. Ale dobře, zjistil jsem jak dál, to je to hlavní. Neříká to jenom soud furt. Jako na tohle jsem asi mohl přijít i bez návodu, no. Ale... Ještě ani nevím, co ta páčka udělala. Už asi vím. Ty co seš? Tak jako znám hodně lidí, co by rád dosadilo v obří sklenici vína. Mhm.
Nechcete mě říct, že teďka všechny ty slova, co jsem tam jako nevěděl, mi ten týpek bude teďka vysvětlovat. Jasně, nejsou to skuteční kosti, jak by taky mohly být. A třeba myslím, že když se dostanem dál. Tak budu jako vědět. Kam jít? A tady je to zatím jako. Odevřely se ty dveře se suchama. A jako co? Tady máme Reckala, ten nesmí žádný hry chybět v posledních pár hrách, co jsem hrál samej Reckal. To jako v pohodě. Tak je pecka. Tady vracím oko. Nemáš zač, ráda se stalo. Pohodička, pohodička, co je tohle? Červená skleněná kulička. Kdo chce červenou skleněnou kuličku? To je určitě tenhle, ten si to dá do oka. To bylo jasný. Za velkým stromem. Dík, kde je velký strom? Jo, tady je vlastně, tam byl, že je vlastně ten strom. No, vypadalo to jak strom. Za velkým stromem. Stříbrnej prstínek. Jo, není to střiž ten tak, jak se tomu nadává ty zprostý věci. Snubní prsten, jo. No. Vzali jsme ho. A co s ním? Nechceš ho? Nechce ho. Nechce ho. Kdo by ho tady mohl chtít? Ale? A ty dostal oko. Že by. Ne, dobrý. Tady asi taky nikdo nechce. Tady jsou. Nope. Teď jako. Tak jo, nevím, komu mám dot. A víte co, já si to radši uložím, protože mi to bez tak zabije. A ještě si doplním hápka, protože kdyby to třeba bralo hápka. To by nebylo. Moc příjemná. Ty vole, natáčím. To bylo hodně smutný. Bych teď zjistil, že tu hodinu, co to hraju, ty vole, nemám zaplý obec. Tak já nevím, tak asi na tenhle.
Tam už vidím. If I recall, don't we didn't get to go on. Tak, dobře. A asi bych to zkusil na tenhle, že? Logicky. Jo, chytila jsem kytičku, škoda, že mi je 9. Kdo mě chce? Kdo mě chce?